Povídání o pejskovi a kočičce. Josef Čapek. Jak si pejsek roztrhl kaťata. Když ještě pejsek a kočička spolu hospodařili a měli ještě svůj domeček a vedli si v něm své hospodářství, byla jednou velikonoční neděle a tak si řekli, že půjdou spolu na výlet. Sluníčko pěkně svítilo. Půjdeme třeba do lesa, povídá pejsek. Kam pak jinam bychom šli, když je tak hezky? I třeba do lesa, řekla kočička. Jenom škoda, že nemám žádný slunečník, když sluníčko tak krásně svítí. Dělala bych s ním v lese parádu. To jistě ještě nikdo neviděl, kočičku s parapletem. Ale však ono ti neuškodí, když tě sluníčko trochu opálí, povídal pejsek. Jsi bez tak po té dlouhé zimě nějak bledá. A teď už se dlouho neolizuj a pojď. No, vždyť se přece musím drobátko upravit, když jdu v neděli ven, řekla na to kočka. Člověk musí přece na sebe trochu hledět. Podívej si jen na sebe, jak to vypadáš. Máš jedno ucho nahoru a druhé nakřivo. Uši se mají nosit stejně. Pejsek si narovnal uši a šli. Cestou se vykládali, co budou v lese dělat. Že si tam budou hrát na schovávanou a na jeníčka a na mařenku a chvíli taky na honěnou. A pak, že si lehnou na záda do trávy a budou se dívat nahoru na modré nebe. Co tak šli, koukal na ně skřový zajíc. Hehe, začal se posmívat. Ten pejsek má jedno ucho nahoru a druhé nakřivo, takhle. A udělal to po pejskovi. Byla to pravda. Pejsek si nedal na uši pozor a měl každé jinak. Koukej, on se ti posmívá, řekla kočička. Pejsek se na zajíce rozlobil a rozběhl se za ním do křoví, ale zajíc utekl a byl už dávno pryč. Ono v tom křoví bylo moc trní, řekl pejsek, ale kdybych byl chtěl, byl bych ho dohonil. Škoda šatů do takového trní, řekla kočička a šli do lesa dál. Když tak šli, potkali je o kousek dál Milan a Milena Tarantovi z Nuslí, Mimi a Halinka Neumannovi, Věrka Langrová a Alenka Čapková, Otík Štorchů a Boženka Samešová a obě Mazánkovic děti taky a Zorka Kubíková a ještě jiné děti, které si tu šly na výlet. Děti se podivily, jak pěkně si tu jdou, spolu pejsek s kočičkou a ještě se za nimi ohlédli, ale pak se začali smát. Jej, volali. Koukejte, holky, koukejte, kluci, ten pejsek má roztrhané kalhoty, kouká mu z nich košile. Prý, mám roztrhané kalhoty, povídá pejsek. Podívej se, kočičko, že ne? Kočička prohlížela pejska ze všech stran. Ba ano, pejsku, už to tak je? Katě jsou vzadu roztržené až hanba. To bude od toho, jak jsem vlítnul za tím zajícem do trní, bědoval pejsek. To je ostuda, takhle roztrhané katě, zrovna na velikonoční neděli. Kdybychom to aspoň mohli spravit. Nemáš sebou nit? To nemám, povídala kočička. Ale snad něco cestou najdeme. Nějaký kousek provázku nebo něco takového. Hele, rozhlížel se pejsek. Tamhle, myslím, něco je. Koukají a byla to dlouhá dešťovka. Ležela tam rovně natažená a myslela si, že ji nikdo nevidí. Vždyť je to rovné,
šťouchla do dešťovky kočka. To je tužka. Dešťovka se lekla a zamotala se do kolečka. Ba ne, křičel pejsek. To není žádná tužka. Vidíš, je to provázek. Vezmi ho a zašij mě ty gatě. Kočička vzala dešťovku a zašila pejskovi dešťovkou Katě. Tak, teď už se mě nikdo nebude smát, liboval si pejsek a šli zase dál a povídali si o Sněhurce a 7 havranech. Jak tak šli, dešťovka se ze svého leknutí vzpamatovala. Já přece nejsem žádný provázek, já jsem dešťovka, pomyslela si a začala se potichu z těch katí pomalu soukat ven. Šlo to těžko, protože kočička prošila dešťovkou díru křížem krážem. Ale konečně se jí to přece podařilo a vyvlíkla se po lehounku až do půl ven. Tak prosím, že jsem dešťovka, řekla. To teprve bude vidět, až vylezu celá ven. Šla kolem slepice a vidí, že pejskovi vylézá z katí dešťovka. Počkejte trochu, řekla pejskovi. Tadyhle. A vyzobla a vytáhla dešťovku a spolkla ji. Tadyhle byla dešťovka a ta vám, myslím, vyžrala do kalhot díru. Ani bych nevěřila, že dešťovky žerou také kalhoty. To by ani žádný neřekl, co je dnes na světě špatnosti. Však jsem jí za to potrestala. Snědla jsem jí a už je po ní. Kočička se dívá a vidí, že pejsek má Katě zase celé rozpárané. Vždyť to byl provázek na zašití kalhot, řekla slepici. A vy jste nám ho kmotra snědla? Čím pak teďka zašijeme pejskovi kalhoty? Ba ne, povídá slepice. Na mou duši byla to dešťovka a žádný provázek. To abyste koukala, jak se kroutila. Dešťovky já znám. A zrovna jsem měla na dešťovku chuť. A jestli chcete ty kalhoty zašít, však taková díra v katích dělá opravdu ostudu, zvlášť dneska, na velikonoční neděli. Já sice žádnou jehlu a nit nemám, ale když půjdete ještě o kousek dál, tak tam bydlí švadlena a ta vám to snad zašije. Tak teda šli pejsek s kočičkou k švadleně. Panečku, to je pořádná díra, povídá švadlena. Ale dnes je velikonoční neděle a to já nešiju. Leda, že byste mě za to udělali také nějakou práci. To byste mě museli vychytat v komoře všechny myši. Ale to vám povídám. Ne, abyste mě tam pak vypili mléko a snědli mazanec a telecí s nádivkou. Pejsek s kočičkou slíbili, že myši vychytají a že v komoře nic nesmlsají. Švadlena je zavedla do komory. Myši se lekly pejska a kočičky a zalezly do svých děr. Však já je dostanu ven, šeptala kočička. Postav se, pejsku, doprostřed komory a dělej tam tancuj, tancuj, vykrůcaj. A já pak obstarám to ostatní. Pejsek se postavil doprostřed komory a čile se tam do kolečka vykrůcal. Je, začala volat kočička. To jak smícho, tady je pejsek v roztrhaných kaťatech a on se ještě k tomu vykrůcá. Myši byly zvědavé a chtěli se také zasmát. Tak vylezli ze svých děr, chychtali se pejskovým katím a kočička je vychytala, že tam ani jedna myš nezbyla. Dobře jste to udělali. Pochválila je švadlena a zašila pejskovi díru v kalhotech. A protože jste mě v komoře nic nesmlsali, tak vám dám něco s sebou. Dala jim každému hrneček mléka a kus mazance a pejsek s kočičkou šli spokojeně domů.